Město Březnice má od září roku 2018 novou úpravnu vody. Ta se nachází na vrchu Stráž vedle původního vodojemu. Stará úpravna v Březnici byla dostavěna v roce 1994 a do trvalého provozu byla uvedena o 4 roky později. Upravovala podzemní vodu ze dvou pramenišť, Obora a Martinice. Po nějakém tom průzkumu bylo konstatováno asi tolik, že nemá cenu opravovat nebo modernizovat starý provoz, ať už to bylo z důvodu, že to bylo zastavěné části města, anebo prostě z důvodu finančních nákladů, a bylo rozhodnuto o rekonstrukci částečné vodojemu a výstavbě nové úpravny vody. Moderní technologie použité k její konstrukci přispěly ke zmenšení potřebného prostoru a k automatizaci procesu úpravy. Nějaký úvazek tu je, ale je to zanedbatelný proti tomu, kdy na staré úpravně byla trvalé obsluha, včetně soboty, neděle, svátek, nesvátek, prostě tam někdo musel být a veškerá kvalita té vody byla závislá na té konkrétní obsluze. Voda z využívaných pramenišť obsahuje více manganu a železa, než povoluje norma. Proto se voda musí upravovat. Voda, která sem přitéká ze třech zdrojů, znamená Nouzov, Martinice a Obora, natéká do reakční nádrže. Tam se dávkují chemická činidla. Hydroxid sodný, chlornan sodný a především manganistan draselný. Mangan a železo se pak mohou odstranit na tlakových filtrech. Běžně funguje jeden filtr, pokud vznikne nějaká havárie nebo nedostatek vody, automaticky se připne druhý filtr. Upravená voda se ještě dezinfikuje pomocí ultrafialového záření a odchází do spotřebiště. Modernizace je patrná i v množství údajů, které má provozovatel k dispozici prakticky online. To mimo jiné usnadňuje řešení různých závad a nesrovnalostí. Náhled do celého systému je tady. Tady se dostaneme do v podstatě všech provozů, které se týkají výroby a úpravy vody. O pravidelnou údržbu objektu se starají dva zaměstnanci. Každý pátek se dojedou umýt, uklidit, doplnit chemikálie, vyčistit sondy a takové ty věci, běžnou údržbu dělají. V rámci této výstavby se taky nově vybavila čerpací stanice v Martinicích, postavila se úplně nová čerpací stanice na trase do úpravny a vyměnily se části potrubí na hlavním přívodu do města. Vlastníkem veškeré vodovodní infrastruktury je město Březnice. Provozovatelem jsou od roku 2005 Vodovody a kanalizace Beroun. Sára Savičková, GYM TV, Březnice.